Vítám vás u pátého dílu mýho let's play na hru Titanfall 2, já jsem Jetfix a v dnešním díle teda pokračujeme dál, hledáme nějakou skrytou, nebo jakoby tajnou zbraň bych řekl a dneska se teda srazíme s BT-em, ten je tamhle teda už, začínali jsme někde tamhle, takže vlastně o jednu místnost předtím. Jsem jenom došel někam, abych věděl a teďko teda spojíme a... Teďko teda někam asi máme jít, ale já nevím vůbec kam. Uphold the mission. I have marked the bridge controls on your HUD. You will need to extend the bridge before the fold weapon test pad explodes. No lock on? Kdy tady jsou roboti všude, proč no lock on? Děvky štítový, vtímněte. Aha. Máme problém. Ty vole, jak to mám aktivovat? Aha, už to chápu. Nový loadout, tak to se koukneme. Pilot, I have located the controls to extend the bridge to the rings. I have marked it on your HUD. Budu muset vylézt asi zase, ale já chci ještě zkusit, co to, nebo takhle, co to všechno dělá. Jasně, to je dobrý, precision shoulder laser, kvéčkem, jasně. Aha. OK, nicméně, teď musíme vylézt. Děvko. Ježiš. Proč zapomínám, že na to mám to dva. Jde to po nás? Jde tamhle další titán. Jo, tyhle ty děvky malý, ty vole, to jsou kurvy. Žádná baterka není, co to jsem posral, no, jsem se nevšiml. Vstípni, kámo. Baterku a baterky a jsme plný, výborně. Můžeme jít. Oh shit. Holy shit, kde to jsme? To
funguje, výborně. Myslím, teda asi nemůžem. A dále jako taky nemůžem, jo. What the heck? To je rozhodně zajímavý. Co je? Oh shit. Kam já se mám přesně dostat teď? No a piču z toho, vole, padnu a jsem mrtvej. Kurňa. Tady je to ještě jednoduchý, ale pak nevím kam. Nebo že by tady to? Jo, asi jo. Proč jsem to předtím neviděl teda? Ne, hovno, teď jsem tam. To mi přijde blbý je tohle, to nemůže být tak složitý. Tak to musím skákat takhle, ne. No jo, ale v tom případě teda kudy. Ty krása, what the fuck. Kudy mám jít? Ne, prostě propadnu. Do prdele. No tohle je easy, tohle to všechno to je prostě úplně. Ale... Tak já nevím, jako sorry, ale nevím co teď. Prostě tady není nic. Co by mě... Já přece taky nedoskočím, až tamhle. No. What? Kde to jsme? Se někde spavnuli a ty vole. O, jo, tady zase. To je fakt bomba, no. To je fajn, že jste mi řekli přesně kam jít, ty vole. To je prostě paní vývojáři tady něco zase zapomněli, nebo já, mě něco prostě zase uniká jako obvykle. Typical me. Hm. Aha, ty vole, tak to si děláte, ale prdel asi ne. Bože. Neuvěřitelný. Anderson discovered, the IMC intend to destroy the militia planet of Harmony using the full-scale version of this weapon. Pilot Cooper, our journey is far from over. We must get this data to the fleet.
Takže se konečně dostáváme na základnu, nebo co? Pilot Cooper, Anderson is dead, but we can complete his mission if we can re-establish contact with the fleet. The interstellar beacon ahead will serve our needs. And if we don't get over there in time? 40 million souls on the planet Harmony will be lost. We must get this information to SRS Commander Sarah Briggs. Pilot, I see the beacon up ahead. Scans detect minimal power functionality. It may need repairs. Caution. I'm picking up multiple contacts. Hostiles confirmed. The stalkers appear to be programmed to attack the control room. Detect traces of poisonous chemicals within the fog. I can handle it. Unlikely, pilot. The fog is deadly to organic life. We cannot uphold the mission if you are dead. You will be safe in the cockpit. Pilot, I'm detecting militia forces inside that beacon control room. They are signaling distress. Patching in. Stalkers, and then make direct contact with the militia riflemen. Tactical option. Run them over. My 40-ton chassis can eliminate smaller enemies. Takže jo. Mám jim tu pomoct. Problém je, že mě nějak nenap... No. Threat neutralized. Well done. This victory has raised our combat efficiency rating. BT-7274 to militia forces. All threats have been eliminated. You saved our asses. Those stalkers just kept on coming. We may not have lasted much longer. We're opening the blast doors. Come on in. Disembark. Captain, what is the status of the beacon? The power is shut down. We've lost all control of the beacon. We need something like this to jumpstart the system, but this one's destroyed. Designation: Arc Tool. Function: generates power up to 5 megajoules. Yeah, we know what it is. Can you repair it? Nah, we already tried. Sensors indicate another one in the substation, but it's nearly impossible to get down there. This place just ain't built for humans. Understood. Pilot Cooper, I advise caution while navigating this facility's substation. You must recover the Arc Tool. Okay. Good luck, sir. Hope you make it back. Máme. Máme misi. Good luck, pilot. Tak, to byla malá pauzička a teď teda našli jsme Andersona. Prosím, musíme opravit tu anténu, jo, ten satelit prostě. Wish I could tell you what's down there, but whatever it is, we're hoping you can handle it. It looks like they can turn a lot. Jasně, že to můžu handlenout. Počkej, co prosím. Já jsem to jako čekal, ale chtěl jsem to spíš zkusit. Pilot, more stalkers are expected. The last pilot in our unit went that way a few pilot, hours ago, but I have patched into your helmet display to monitor your progress. The channel is open if you need assistance.
PT, what's up with these walls? Scanning. Exposed power circuits. You should avoid physical contact. Proceed forward with caution. Got it. PT, remind me what I'm doing here. Your mission is to obtain an ARC tool. Using it, we can jumpstart the power systems and get the beacon back online. Scans detected signature further within this facility substation. Takže my jdeme pro nějaký ARC nástroj, aby jsme mohli obnovit ten satelit. Bohužel nevím, co to je, ale to přijde všechno. Hlavně nechápu, že tu budou animáci, protože prostě tohleto by mělo být nějaká uzavřená facility, nebo jak se to jmenuje. Ty krávo, jsem myslel, že to bude jednoduchý. OK, do píči, to jsem mohl přesně čekat, kurva. Než už mám zase klouk vlastně, co o neviditelnosti, no jo. Bukvice. Je teda děvky. Au. Dobrý. Dobrý, už to vypadá dobře. Kriple. Klid. Docela dobrý. Ne, on má... Dobrý. Jsem to čekal, že mi to nevyjde. Nebo nic, jsou ty stěny docela daleko od sebe totiž. Kurva! Asi začneme spíš na té levé straně. It's a maze down here. How deep does this thing go? Scans reveal a maximum depth of 300 meters. What is this place? The station's computer details this location as the power grid for an IMC interstellar beacon. Já se z toho posledu. Tohle mě nesvědčí. Ne, prostě já tam nedoskočím, abych to mohl přelézt. Já už jsem na to přišel. Checkpoint, to jsem rád. K ničemu tohleto. Kam se mám dostat? Tady ne. A... Nevím, kam se mám zase dostat. Jsou nějakých těch dveří tady. Co? Ne? Jo, tamhle možná, co? Hej!
Oh shoot. Bypass successful. The fan exhaust is offline. Do not be afraid. Your jump kit can take that fall. Yeehaw! Whee! Everybody? Easy. Arc tool detected at 30 meters. Ale čemu se nelízat proti té turbíně? Novinka. Je takhle. Jak se tam mám dostat, jako když je ta turbína vyplá, kurva. No, leď! Dobrý. Tak. No, mi takhle nechcípnou asi. Dobrý. Uf, už jsem vzalek. O ne. Teď. Jo, aha. Dobrý. To je ale blbý, ty vole, tohleto. Fuck my life. Proč bych sem šel? Aha, ty krávo. Jedem. To je bomba, ty vole. Nějak dlouho držíme tu rychlost, ne? To bylo cool, jak si mě. Jsme zpátky v řídící místnosti. That was impressive, pilot. They're waiting for you back in the control room. Those were some amazing moves. There's no giving up today, guys. That pilot went down there and got us an arc. Bylo pěkný. Jo, dobře. Už budeme se taky končit. Takže teď si asi koukneme na ukázku a skončíme to. Good work, Pilot Cooper. Now we can jumpstart the power to get the beacon functional. Cable secure, Captain. Glad you made it back, Cooper. Just in time, too. System rewired. Now
power chamber relays are offline. The Arc Tool should be able to jumpstart them manually. Cooper, let's hope that Arc Tool was worth all the trouble. Nebo to zkusíme ještě? Ještě to zkusíme. High radiation levels detected ahead. Your suit will only protect you for a time inside the chamber. Dáme si to příště. I wouldn't stay in there too long unless you want to be burnt to a crisp. Get that Arc Tool ready. When I open the hatch every second I'll count. Okay, opening the hatch in 3, 2. Počkat, cože? Tak nic, tak to dáme. Are on their way. That is a reasonable assumption. McCord, can we bypass the module? No, sir. Not unless we want to send a message to the entire IMC fleet. Then the module is going to have to be repaired manually. Pilot, this situation could use your skills. I hope you're up for another trip to hell, Cooper. You'll need to repair the beacon on site and get back here as fast as possible. Takže to už si dáme příště. Takže díky za to, že jste se dívali. Každý like, odběr, komentář. Sdílení, jakákoliv podpora mýho kanálu strašně pomůže, potěší a já vám za ní moc děkuju. Pod videem uvidíte ještě můj Facebook, tak nezapomeňte lajknout. A my si uvidíme při dalším díle, kdy půjdeme opravit tu anténu manuálně. Mějte se, čau.